všichni a já vás vítám u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám snad poslední nebo možná předposlední video z vánoční série hashtag Valánoce a to teda bude co jinýho než co jsem dostala k Vánocům. Já jsem nejdřív jako neplánovala tady tohle video natáčet, protože nevím, ale pak jsem se vás ptala na Instagramu a vzhledem k tomu, že asi 98% lidí bylo pro ano a 2% bylo pro ne, tak jsem si řekla, proč ho prostě nenatočit. Asi jako v každém jiném, co jsem dostala k Vánocům videu, i já řeknu tuhle trapnou větu, nechci se ničím vychlubovat, nemyslím si, že úplně tady mám jakože strašně moc věcí k tomu, abych mohla flexit, ale prostě myslím si, že každý pocházíme z jiných rodin, každý dostáváme k Vánocům jiný dárky a třeba u nás to letos, nebo letos, vlastně posledních pár let máme spíš tak, že vždycky to, co potřebujeme, dostaneme tak nějak v průběhu roka a nečekáme se všem na Vánoce, takže tady toho nemám tak strašně moc. Každopádně i tak si myslím, že jsem dárku dostala hodně a dostala jsem i hodně dárku, co mi udělali neuvěřitelnou radost, teda jako mě všechny dárky udělaly neuvěřitelnou radost, ale je asi jasný, že některý větší, některý menší. No a já už to nebudu dál okecávat a jdu rovnou na to video. Takže a začnu rovnou prvním dárkem, který vám tak nějak osvědčí. Vysvětlí to, proč jsem dneska tak strašně moc namalovaná. A je to proto, že jsem od mýho bráchy dostala štětce. Já jsem se nějaký štětce přála už strašně dlouho, ale hrozně dlouho jsem jako prokrastinovala na tom si je koupit. A když byly Vánoce a brácha se mi stal, co by jsem si jako přála, tak mi to přišlo jako ideální příležitost k tomu si přát právě nějaký štětce. A dneska jsem celý den doma a nuděla jsem se, tak jsem si řekla, že je trochu oskouším. Dejte mi vidět v komentářích, jak se vám jakoby takhle výrazný make-up na mě líbí a jestli by vás třeba zajímalo nějaký get ready with me, jestli bych je třeba měla čažit častěji. No, každopádně, jsou to teda štětce od BH Cosmetics a je to tady tenhle ten kulatý set. Já vím, že třeba 3 roky, možná 4, možná i díl, zpátky, tady to byl hrozný boom a vím, že každá youtuberka prostě měla BH Cosmetics štětce, takže já jsem je musela mít taky, ale trvalo mi to teda 4 roky, než jsem se k tomu dostala. A já už jsem teda některý jako použila dneska, nějaký mám ještě zabalený. Jsou strašně krásný, jsou takový béžový se zlatým a ty štětce jsou opravdu hrozně jemný. Další dárek, který tady mám, teda tak nějak jako na přeskáčku a asi ani nebudu říkat, co jsem od koho dostala, možná jenom když si vzpomenu. A tady mám teda od babičky. Tady tenhle ten set od Lancome, jako na to jsem tak koukala, že to vůbec moji babičku napadlo, jako mi to koupit. Každopádně je to set, ve kterém máte vlastně takovou miniartinku, což je moc hezká barva, je taková burgundy, tu tušku na oči a řasenku a oboje tu tušku i tu řasenku jsem použila dneska a je to teda fakt skvělý. Další, tady mám dárek od mojí nejlepší kamarádky. Čau Nelly, jestli se díváš a běda ti, jestli ne. Smoothie maker, mixer. A jako, já nevím, co mi tím chce naznačit, protože já jsem jí dala stroj na popcorn a ona mi dala smoothie maker. Takže jako, jestli mi chce naznačit, že by měla začít hubnout nebo tak, tak to od tebe teda není moc hezký, holka. Každopádně já s ní mám hroznou radost a už se nemůžu dočkat. A už začnu zase jít zdravě a udělám si tam nějaký smoothie. Další věci mám tady v téhletý tašce a jsou tam další dárky od babičky, myslím hlavně. Babička mi dala letos jakoby hodně menších dárků. A dostala jsem od ní třeba tady tyhle ty 3 Vogue časáky, což tady tohle to bude asi někomu připadat hrozně divný, ale já sbírám Vogue, vždycky, když někam jedu, tak si prostě Vogue koupím. Moje babička se teďka vrátila z Kanáru a protože ví, že se učím španělsky a že miluju Vogue, tak mi přivezla 2 tyhle strašně krásný, jen tak mimochodem Vogue. A potom tady nějaký glamour, to úplně nečtu, ale to nevadí. Já mám hrozně ráda časáky, nevím jako k čemu, protože já si je většinou jenom tak jako prohlížím, málo kdy se je úplně čtu, ale mám prostě ráda tak jako vyskládaný v poličce a nevím, prostě ráda sbírám časáky. Věc, bez který by to asi nebyly Vánoce, jsou knížky. Já jsem dostala od babičky 3 knížky a jsem jako zvědavá, protože ty knížky mi absolutně, ale absolutně nic neříkají. Doufám, že to teda nebudou nějaký jako teen fiction nebo romány, protože to úplně moc nemám ráda, ale dám tomu šanci. Každopádně dostala jsem tady tuhletu Jak být Caroline, kterou jsem viděla někde v angličtině, myslím. Další knížka je tady tahleta ve skříni od Terezy Samotamový, to je zvláštní příjmení, a od Petry Soukupový, nejlepší pro všechny.
a přesouváme se k dalším dárkům a tentokrát jsou to teda dárky od mých rodičů. Ještě tady mám teda jeden dárek, který jsem dostala od mýho bráchy a je to tady tato mladšího bráchy tentokrát a je to tady tato termoska, kterou jsem si teda sama vybrala zase, ale já jsem hrozně prostě jako dvě věci, které jsem na Vánoce fakt chtěla, prostě od kamarádů nebo od mýho bráchy byly, nebo mých sourozenců, byla termoska a kryt na mobil a oboje jsem dostala. A takže když jsme byli jednou s bráchou v obchodě, tak on se mě ptal, co bych jako chtěla k Vánocům, tak říkám, že třeba ta termoska je fajn, tak jsem za ní hrozně ráda a je na ní super to, že je uzavíratelná, s čímž já mám hrozný problém, že všechny moje termosky jsou jakoby takhle otevřený, takže je to hrozně nepraktický a tady to se dá krásně zavřít, takže je to úplně super na čaj nebo kafe do školy. No a můj letošní asi největší dárek a dárek, ze kterého mám fakt úplně tu největší radost, je takový asi hodně zvláštní, když vám ho ukážu, tak se budete říkat, what the fuck, čemu ti to je, ale za pár dní nejspíš už budete všechno vědět. Každopádně dostala jsem mikrofon. Je to tady tenhle ten Blue Yeti mikrofon a já s ním mám tak strašnou radost. On je teda úplně gigantický, já jsem vůbec nevěděla, že bude takhle strašně velký. Je strašně nádherný, právě brutálně retro a ne, nezačnu zpívat a ani nebudu natáčet ASMR videa, i když to mám v plánu vyzkoušet, ale je to něco úplně jiného. A co se s ním chystám začít dělat? Uvidíte, a nebo to možná už víte, já přesně nevím, kdo tohle video budu vydávat. Každopádně jsem z něj fakt strašně nadšená a já jsem absolutně nevěděla, že ho dostanu, protože táta se nějako ptal, co by jsem chtěla k Vánocům, a jsem říkala, že nějaký mikrofon byl fajn a posílala jsem mu vlastně dva různý, jeden tenhle ten, of course, a jeden trochu horší a řekla jsem mu, že jako klidně ten horší, protože je o dost levnější, ale jakože tenhle ten je lepší. A fakt, když jsem rozbala tenhle ten, tak to jsem absolutně nečekala a už se nemůžu dočkat, až ho začnu používat na tu věc, která se chystá. Další dárek, který jsem dostala od taťky, byl taky něco, co jsem si strašně dlouho přála a něco, co už jsem vám ukazovala v tipech na dárky. Každopádně jsou to tady tyhle ty Xiaomi hodinky, ano, tak už vím, že je to Xiaomi a ne Xiaomi, jak jsem to četla předtím. Je mám teďka jakoby rozdílaný, protože já jsem si je nabíjela, jak můžete vidět, takže to tam možná jsou nějaké nabíječky. A je to vlastně takový malý nárameček a já jsem je strašně chtěla kvůli cvičení a celkově se teď jako zase chystám, že jo, nový rok, newbie, ne, dělám se srandu. Každopádně se zase chystám pořádně se zavrnout do cvičení, protože poslední dva měsíce jsem fakt skoro necvičila a už mi to hodně chybí a řekla jsem si, že tohle by mohla být docela fajn motivace. A řekla jsem si, že tohle by mohla být docela fajn motivace, takže jsem na ně zvědavá. Má to být jakoby fitness tracker, že vám to má počítat kalorie, kroky a tak. Máte to propojený s takovou aplikací v telefonu. Já jsem to ještě nevyzkoušela, protože jsem si teprve dneska stáhla, dostala jsem to včera, ale dneska jsem si teprve stáhla tu aplikaci a celý den jsem si to nabíjela, takže si myslím, že si to dneska večer jako synchronizuju a jsem na to fakt zvědavá. No a vrháme se na poslední tašku, ve který teda teda od Jo Malo, ne, každopádně, nebo Jo, já fakt nevím, jak se ty věci čtou, takže se omlouvám, ale mám v ní i jiný věci. Tak, stejně jako bez knížek by to ani nebyly Vánoce bez ponožek, takže já jsem nějaký dostala jsem tady tyhle ty Crazy Socks, předpokládám, že zase od babičky. No a další věc, která doufám, nebo o který jsem se jako 100% jistá, že mě motivuje tady k tomu comebacku, k tým mý nový fitness cestě, je samozřejmě co jiného než oblečení na cvičení. Já jsem si hrozně zamilovala obchod Oyshop, takže jsem si tam teďka udělala takový menší nákup, poslala jsem to mamince a dostala jsem tak Vánocům. Objednala jsem si teda dva sety na cvičení, podprsenku a legíny. První je tady tenhle ten růžovej. Je to teda takhle podprsenka a můžu vám možná říct? Ne, nemůžu, nic to napsaný. Každopádně je to teda S-ko, všechno je to v S-ku. Tahle ta růžová podprsenka a k tomu jsou tyhle ty šedo-růžový legíny. A druhý set je tady tenhle ten zeleno-modrý. Já vůbec nevím, jak jsem tu barvu popsala, takováhle tmavě zeleno-modrá. A je to teda zase podprsenka. A k tomu jsou legíny a jsou tady s těmahle, nevím, jak se tomu říká, prostě
průdušnicema, tak se tomu asi neříká, ale víte, co myslím. No a poslední dárek, který jsem dostala, náleží právě tady téhleté značce Jo Malone, to je moje, nebo Jo Malone, netuším, je to moje nejoblíbenější značka na parfémy, jako fakt to zbožňuju, už jsem tam teď měla asi 3 a jako... Zatím, jako vždycky si kupuju jiný, ne, vlastně dvakrát jsem si koupila tu samou, a to je Peony and Blushside, nebo tak nějak se to jmenuje, teď si nejsem jistá. Každopádně před Vánocema jsme se tam byli podívat a já jsem si vybrala nějakou novou vůni, protože jsem chtěla nějakou novou vyzkoušet a tentokrát jsem si teda vybrala jejich nejnovější, která se jmenuje, no, je to teda takhle krásně zabalený a ta voněvka. A ta voněvka se jmenuje Honeysuckle and Davana. A dámy a pánové, pane bože, to tak strašně krásně voní. Vůbec nevím, jak jsem na to mohla zapomenout, ale dostali jsme ještě s mojí ségrou lístky na koncert Ariany Grande v Praze, takže to je úplně snad nejlepší dárek ze všech a já už se nemůžu dočkat. Tak jo, já si myslím, že tady tohle by bylo všechno pro tohle video, co jsem dostala k Vánocům. Myslím si, doufám, že jsem na nic nezapomněla. Nezahrnula jsem sem takový ty malinký dárky, co jsme si dávali třeba s kámoškama nebo tak, protože buď už mám hozory nikde v kabelce, a nebo už se mi snědla. Doufám, že jste si užili svátky, že jste si užili štědrý den a i když, jasně, klišé, ale je to pravda, není to o dárcích, tak doufám, že jste dostali úplně všechno, co jste si přáli. Tak se mějte krásně a zas příště. Pa, pa. Like frost nipping at your nose.